Vítejte u dalšího videa, kde se společně podíváme na 10 děsivých videí, po kterých nedojdeš ani na záchod. Nezapomeňte dát případně i odběr a follow na můj Instagram. Začínáme. Desáté video na autě. V tomhle krátkém videu uvidíme záznam z kamery, kterou má autor nastavenou ve svém autě. Uprostřed noci, kdy se vracel z práce, si všiml něčeho divného na autě před ním. Pojďme se tedy podívat na to, co natočil. Jak jsme mohli vidět, tak když se autor přiblíží ke světlu, tak to vypadá, jako kdyby někdo na autě stál. Jakmile ale auto zmizí zpět do tmy, tak tato postava zmizí. Jak byste tohle vysvětlili? Opravdu se na autě objevil nějaký duch, anebo je proto logické vysvětlení? Deváté video, postel. Autor si chtěl jít po dlouhém dní lehnout do postele. V jednu chvíli si ale všiml, že se pod dekou něco hýbe. I hned to tedy natočil a dal na internet. Mnoho lidí si pak ale myslelo, že se může jednat jen o kočku nebo jiné zvíře. Rozhodl se tedy, že natočí druhé video, kde ukáže, že se tam nic nenachází. Autor k videu ještě dodal, že nebyly zapnuté žádné větráky, otevřené okna a tak dále. Sledujte. I když to vypadá, jako kdyby pod postelí opravdu běhala kočka, tak můžeme vidět, že když autor bouchne do té deky, tak tato bublina i hned zmizí. Jak si myslíte, že tento jev vznikl? Mohl by to být nějaký duch kočky, anebo je to něco úplně jiného? Osmé video v kuchyni. To, co nyní uvidíte, je záznam z bezpečnostní kamery, které má autor rozmístěné po celém domě. Jednoho dne, kdy nikdo nebyl doma, dostal autor na mobil upozornění, že jedna z kamer něco zachytila. I hned jak přijel domů, tak se běžel podívat, co natočila. Jakmile ale vše viděl, nemohl uvěřit vlastním očím. Jako první věc si můžeme všimnout, jak vyjel šuplík s příborem a pár z nich dokonce i samo vyskočilo. O okamžik později pak uvidíme, jak se dveře do místnosti sami od sebe pohnou. Autor k videu dodává, že nikdy nezažil nic podobného. Co si myslíte, jedná se opravdu o nadpřirozené jevy, anebo je to nahrané? Sedmé video, nemocnice. K tomuto videu nebylo přidáno moc informací. Jediné, co víme, je, že autor prochází nejmenovanou nemocnici uprostřed noci. Po celou dobu, co natáčel, tak se nic zajímavého nestalo. Jakmile ale autor stoupl do jedné místnosti, tak se stalo něco, co ho dost vyděsilo. Escuché un ruido por aquí. No mames. No mames. Estoy solo aquí. Este es el área de quirófano. Escucho ya música de un celular. Když autor vejde do místnosti, tak vidíme, jak se stolek na kolečkách sám od sebe rozpohybuje. V jeden okamžik se i zastaví a pak se opět rozjede. Jakmile se stolek zastaví o křeslo, tak se tam jde autor podívat, co by to mohlo způsobit. Nic ale nenajde. Jak byste tohle vysvětlili? Šesté video, oslava. Tohle video bylo natočeno na oslavě kamarádky autora. V okamžik, kdy oslavenkyně měla svoukávat svíčky, tak se stalo něco, co si nedokázal nikdo vysvětlit. Aha.
Pero nadie les aplaude. ¿Su deseo? Když došlo na okamžik, kdy se měly svoukávat svíčky, tak můžeme vidět, jak ještě před svouknutím chce oslavenkyně něco říct. I hned ale na to si svíčky svouknu sami. Sama oslavenkyně je z toho zmatená, ale nevěnuje tomu tolik pozornosti a svoukne zbílé svíčky. Jak si myslíte, že se to mohlo stát? Páté video. Napadení. Skupinka kamarádů se rozhodla vydat do jednoho opuštěného domu v Anglii, který autor nazval Dům Satana. Jakmile tam ale vešli, tak nečekali, že jim v jeden okamžik půjde doslova o život. Sledujte. Smells like smoke. Dude, that's scary. Oh, yeah, let's not look up. Told you. Guys, look. Yeah, this whole place is Why is this here, though? Oh, dude, are these lights? No, Alex, no. No. What's my name? Yeah, let's not vandalize. I'm following him. I don't have a light on my camera, so somebody give me a light. Oh, hello there. Hi. Okay. That's awkward. That's awkward. Když se dostali k místnosti, ve které svítilo světlo, tak jeden z nich něco uslyšel. Když chvíli zůstali potichu, tak se z ničeho nic v místnosti objevil tento, dle slov autora, bezdomovec s železnou tyčí. I hned jak ji spatřili, tak se vydali na útěk. Nikdo prý nebyl zraněn. I když se nejedná o nic nadpřirozeného, tak musím říct, že tohle bych si zažít opravdu nechtěl. Co vy? Napište mi to do komentářů. Čtvrté video. V lese. Tohle video původně nemělo směřovat k tomu, že se v něm budou vyskytovat pravděpodobně nadpřirozené jevy. Autor k videu přidává komentář. Potkal jsem v lese cizí dívku, když jsem se v karavanu snažil opravit ledničku, která přestala fungovat v horách ve Francii. Přečetl jsem si něco a našel starý trik, který nestál žádné peníze, tak jsem to zkusil. Během natáčení tohoto videa a následujícího večera se však v okolním lese začaly dít podivné věci. Pojďme se tedy podívat. Co autor dokázal natočit. It's so warm in there. Why are you warm? Right. Now I'm sure with house fridges you're supposed to. Right, so I'm pretty sure with a house fridge, if you move it, you're supposed to leave it like 12 or 24 hours to settle for the gas to settle. Now I've just flipped it upside down and back again, so I'm gonna give it the full 24 hours, I think. What are you looking at? You keep freaking me out, dog. There's no one over there. Are you seeing someone I'm not? Vše to začalo divným chováním jeho psa. V jeden okamžik dokázal autor i zachytit zmíněnou dívku, která se prochází v bílém uprostřed lesa. Jaký máte názor na tohle video? Napište mi to do komentářů. Třetí video. Postava. Tento arabský youtuber prochází různá opuštěná a děsivá místa a všechen záznam dává na svůj kanál. V tomhle videu se vydává k místu, kde přibyl viděn džin, což je arabský druh ducha, který se dokáže zhmotnit a vypadat jako člověk. Díky tomu se právě autorovi dle něj povedlo takového džina natočit. هيو والله هيو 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 السلام عليكم ايش مرة استنى دقيقة بعدين عيونه عيونه بخوفي والله مخيف يا الله سمع عيونه بالماء نار يا الله يا الله يا الله طيب شو بيعمل هيك بس يرفع ايده عيونه بيضوجن بزيادة يا الله عيونه بيضوجن راسي راسي يا الله يا الله شو يا ابوي عيونه شو بسوي شو هذا
يا الله رمى رمى عصايته الله بعشر غاد بسم الله. يا الله ما لحقتش يا زلمة اختفى يا إبراهيم. Po nějaké době procházení si najednou všimli, že někdo v dáli na kopci stojí a kouká na ně. Jak můžeme vidět, tak tato postava má i červené oči a v ruce hůlku, kterou o chvíli později odhodí na zem. Když se chvíli nehýbe, tak se autor koukne vedle. I hned ale jak natočí kameru zpět, tak tato postava zmizí. Myslíte si, že se jedná opravdu o stělesnění ducha, anebo je to jen nějaký člověk? Druhé video. Livestream. Tohoto španělského youtubera jsme zde již jednou měli. Tento youtuber také prochází různé budovy. Rozdíl od ostatních je ale v tom, že většinu prozkoumávaček nahrává živě na YouTube. Tudíž je zde menší pravděpodobnost něco sfalšovat. V tomhle videu se opět vydává do budovy, ve které dokáže natočit pár dost zajímavých okamžiků. ¿Qué fue eso? ¡No mames! ¡Hey! Co si myslíte o tomhle videu? Opravdu se uvnitř této budovy něco děje, anebo je to vše nahrané? První video. Dennis. Dennis neboli Dark Ghost Paranormal se vydává do dalšího děsivého domu, kde dokáže natočit dost děsivé záběry. Pojďme se na ně společně podívat. Камера упала. Thank you.
Так, в той комнате я оставил свет небольшой. Здесь буду ходить без света. Что-то упало. Походу камера. Смотрите, меня сейчас реально что-то толкнуло. Jaký máte názor na tohle video? Dokázali byste být v tomhle domě přes noc? Napište mi to do komentářů.